Vážení Krumlováci, mým hostem je dnes pan Petr Šandera, zastupitel Českého Krumlova za komunisty. Dobrý den, pane Šandero. Děkuji. My jsme spolu naposledy mluvili v předvolebních rozhovorech, což už je poměrně dlouhá doba. Vy už jste vlastně znovu zastupitelem více než rok. Jedno z těch témat, o kterých jsme se bavili, je prosazování demokratických prvků ve vztahu k občanům. Zkusil byste připomenout jenom tu myšlenku, o co se vlastně v tom vašem podání jedná, jak byste to viděl? Tak já, pokud si matně vzpomínám, ono to teda není tak dlouhá doba, zhruba ten rok, čtvrt roka půl, tak nám jako v tom našem zaměření nebo v jednom z těch témat šlo o to, aby trošku jsme v té městské samosprávě odkročili nebo pokročili v tom smyslu, že by ta předchozí léta měla být trochu už odkonzervována ten dosavadní postup, že v podstatě vykrystalizoval taková ta klasika prostě, že ty věci byly, nebo jednání zastupitelstva se soustředovala především na ta témata, která nezbytně vyplývala z kompetencí zastupitelstva, že se tam ty věci neřešily podle našeho názoru, nás jako opozičních zastupitelů s takovou tou otevřeností, že ta témata nebyla předkládána předem prostě k diskuzi, k projednání, pro diskutování. No a samozřejmě trošku jsme i cítili, takhle já jsem to i formuloval, že v takovém tom tahu na branku je trošku zapomínáno právě na ty okrajové části, kde ale žije to gro, ta podstatná část občanů našeho města. To jsou vlastně ty věčné otázky toho centra turistického a těch periferních oblastí, když o periferních oblastech v rámci Českého Krumlova si úplně mluvit nemůžeme, jsme přece jenom malé městečko. V čem vidíte největší slabinu a když to vezmu zase jako časově, tak za ten rok a půl nebo rok a čtvrt se přece jenom něco muselo stát. Jak se posunuly věci k lepšímu? Tak jako bych řekl, jako ale dost malými krůčky. Víte, on je problém ten, že ne pro nás Krumlováky zde žijící, bydlící, ale pro jako obecně pro společnost, pro přístup státu, ten Krumlov pořád, ten pohled na Krumlov se koncentruje hlavně na to centrum a na hlavní problém toho centra, což je ten turismus, jo, a z druhé strany je samozřejmě vytěžení toho potenciálu, který to centrum rozhodně má. Bohužel jako se to týká prostě i těch možností, které má ta městská samospráva pro řešení těch potřeb dalších, jako v tom okruhu těch okrajových částí města, těch velkých sídlišť a tak dále, protože všichni, většinou se to soustředuje právě jenom na ty problémy toho centra, což z hlediska života Krumlováku to není, teď možná je to kacířská myšlenka, to není to podstatné, co by zrovna je nějak, když to řeknu takhle zjednodušeně, tankovalo, zajímalo. Je to třeba tak, že centrum by mělo fungovat, jako abyste říkal vlastně jako vytěžit centrum. Tak to s dovolením použiju. To vytěžení toho centra má fungovat k tomu, abychom měli na investice nebo na opravy prostě v rámci Českého Krumlova v těch periferních oblastech. Když půjdeme konkrétně, jaké to místo v Českém Krumlově, já třeba bydlím na sídlišti Plešivec, jak byste ta sídliště, ve kterých žije opravdu největší množství obyvatel Českého Krumlova, hodnotil? Mluvíte určitě s lidmi, jaké jsou tam nálady a jak na ně vyreagujete jako zastupitel? Vy byste třeba mohl tu otázku položit jinak, jenom o toho si chci trošku jako pomoct, co vás trápí v Krumlově. Jako jo? Tak já, když se rozhlednu tady z okna prostě tohle, tak bych řekl, jako netrápí mě v podstatě nic, ale pokud se postavím do každé té jednotlivé části města, o které teďka jako hovoříme, na kterou vy máte zřejmě na mysli, tak bude trápit každou tu skupinu obyvatel nebo každého toho občana něco jiného. Jo? A to jsou věci, které samozřejmě jako už vyžadují nějaký cílenější postup a na to se zase zatím město nedostává. Na Plešivci co to bude? Především parkování. Ne? Parkování to je velký problém. Prostě vybírám jenom jeden problém. Vyšný, ne? Dopravní propojenost, komunikační propojenost, silnice, a příprava třeba té výstavby nebo přiblížení té horní části toho Vyšného, prostě tomu městskému jako centru. Mír, jo, za nádraží, sídliště. Tam každý prostě, a ten občan, ten si tam odžívá ten svůj běžný život, který je pro něj podstatný. A ten jako si myslím, že na to město zatím se dostává,
Samozřejmě... Pardon, přeruším vás, nedostává se z hlediska časového anebo z hlediska finančního, že nejsou ty prostředky. K tomu já se totiž snažím dostat a ptám se každého, protože jak se mluví o investicích, penězích na opravy určitých rezervách, bohaté město Český Krumlov, dokonce tady při jednom rozhovoru zaznělo, že bychom tady měli mít ty chodníky pozlacené, protože jsme opravdu jako turistický ráj, že jo, v České republice. A ono to tak není. Takže každého se ptám, jak z toho ven. Myslel jste tedy, že se nedostává z časového hlediska, to znamená, že na to nemáte čas v rámci agendy zastupitelstva, anebo je to kombinace toho, že chybí i ty peníze? Myslím si, že ani ne tak z časového, spíš z hlediska těch možností. A teď vám uvedu jeden konkrétní příklad. Víte, Krumlov bohužel je postihován stejným fenoménem jako v podstatě všechny obce v republice, a to je ten fenomén dotačních titulů. Jo? To znamená, prostředky, které nějak tato společnost vyprodukuje, jsou centralizovány, někam posílány, a pak se nějakým způsobem rozhoduje o jejich použití. Jo? Kdyby, a to jsou věční diskuze, věčná kritika, kdyby ty prostředky dostávaly obce bez určení, jako, tak myslím si, že by i my Krumlováci jsme si dokázali, ta samospráva, poradit s jejich účelnějším použitím. Z historie my jsme zažili éru rozleden. Ne? Naštěstí teďka máme Křížovou horu už celkem dostatečně, ještě by to chtěl nějaký zásahy dřevorubce. Jo, ten výhled je tam, zámecká věž, taky není k zahození, ne? Takže tohle nás minulo. Jo. Teď je třeba éra, když se dostávám na, jako na složitou stezku, cyklostezky. Ne? Hejte se, já vím, že to je ta zase, to je teďka prostě jako trend, ty cyklostezky a tak dále, ale Krumlováci, jako nejenom jako občané Vyšný, by dlouho se mluví o jako využití kasáren a tak dále. Už jsou tam velký tlaky na využití těch horních ploch pod podhájím, ne? Na bytovou výstavu a tak dále. Neměli bychom spíš jít tou cestou hledat prostředky na to, aby se perspektivně vyřešila komunikační propojenost směrem do podkletí, ne? Tam do dneška není chodník, velmi nebezpečný, jako prostě. Je to otázka, včera jsme to diskutovali taky na zastupitelstvu, jakýho chodníku, ne? Všechno. Ale my místo toho teďka, protože byl dotační titul, tak děláme cyklostezky, no, necyklisti nebo takový možná jako odpovědně zvažující občané říkají, muselo to být zrovna v tuto chvíli, za každou cenu, tak to možná i kostrbatě technicky jako tohle. Rozumíte, ale tohle je otázka bohužel, že my jako pořád hovoříme, co by jako se mělo, ale ty možnosti prostě. A ty možnosti našeho městského rozpočtu jsou velmi omezené, byť je téměř 400 milionový. Nutno uvést, že u té cyklostezky se jednalo o účelově vázané prostředky, ale vy jste o tom mluvil, to znamená, kdyby tam ta účelová vázanost nebyla, tak se ty prostředky daly použít jinde. Kde já bych osobně zase viděl problém třeba s kontrolními mechanismy, protože lidé na světě nejsou jenom hodní a je potřeba na ně trošičku dohlížet. Takže určité principy kontroly by tam asi samozřejmě padly vniveč, ale na druhou stranu asi jste nastolil otázku, abychom hledali nějaké způsoby na to, jakým způsobem to udělat. Vy jste opoziční zastupitel, to znamená, nejste úplně ve vedení města. Vedení města můžete kritizovat, dávat mu dotazy, zvednout ruku tam, kde uznáte za vhodné, že tu ruku zvednete. Jak z toho ven je možnost, že by opoziční zastupitel přišel s vlastním návrhem, který by řekl tak a dost, a prostředky, které by měly teď jít ne do cyklostezky, ale měly by jít třeba do obnovy chodníků na sídlišti? Na svém sídlišti Plešivec třeba. Je taková nějaká možnost? Pane Hudale, já už tam teďka funguji v pozici zastupitele a opozičního zastupitele 5. volební období. Jo. Takže teď bohužel musím říci, že ta situace se s postupem let, s postupem těch období funkčních spíš zhoršuje. V podstatě ubyla nějaké předprojednávání, veřejná diskuze, že bychom se o těch věcech radili. Ty věci jsou v podstatě, ty nezbytné věci, které zastupitelstvu přísluší, jsou přednášeny jako hotová věc. Ten hlas zastupitelů, jo, je v podstatě v zásadním způsobem ovlivněn
uzavřením pevné koaliční smlouvy. Její součástí je to, že věci, které jsou rozehrány, připraveny radou, k jejich podpoře jsou zavázáni další koaliční zastupitelé v podstatě tím svým podpisem ve smlouvě. Takže my se v zastupitelstvu neradíme, my nediskutujeme o věcech. Jsou, a bez komentáře, jestli jsou to věci s pozitivním náhledem nás, opozičníků, nebo s negativním, prostě jsou prostě předkládány jako tohová věc. A pak už jde jenom o to, že opoziční zastupitelé mohou vznést připomínky, mohou vznést dotazy, ale bohužel je to takovou tou formou štěkání psa na měsíc a pak už se jenom hlasuje. Jo? Já jsem jako v poslední době jsem zvlášť v tom období nezažil prostě nějakou věcnou diskuzi. To, ty věci nechají nás vymluvit a pak se to odmávne a jdeme domů. Máte třeba negativnější reakce od veřejnosti, od svých blízkých, přátel, kolem jdoucích, kteří vědí, že jste zastupitel? Jo, kolikrát se na mě obracejí, jak to tam vedete. Pokud veřejnost na zastupitelstvo nechodí, to je realita. Prostě přijdou výjimečně jednotlivci, kteří tam mají nějakou osobní věc k projednání, jako tak si to jdou na to podívat. Jako. Pozval byste tu veřejnost na zastupitelstvo? Jakým způsobem? No, ona ta veřejnost je zvána, jako jo, to dneska je ten přímý přenos, jako i když já tomu moc nevěřím, že na to lidi koukají, tu možnost mají, víte, ale ono z toho samotného průběhu, když pak lidi přijdou, tak hned po skončení říkají, prosím tě, co vy tam děláte vlastně, k čemu jste tam dobrý, nebo na co je to, oni to mají všechno jako tohle. Druhá věc je, hlídejte se, tam ani z hlediska té veřejnosti, tam pravidelně chodí dva, taky tři vytrvalí jako kritici těch, toho některých postupů vedení města, ty jsou opravdu vytrvalí a jejich připomínky, osobní názory jsou víceméně odbývány jako takovým těm, oni jsou osobně posouváni do nějaký role narušitelů toho poctivého pracovního úsilí vedení města, takže je to takový prostě, až bych řekl, nedůstojný, protože skutečně ta váha, projev toho občanského názoru tam nezaznívá. Jako ne. Velmi dlouho diskutovaný tématem je bytová výstavba v Českém Krumlově. Vzhledem k tomu, že se hovořilo v minulosti o vylidňování Českého Krumlova, tak samozřejmě se hledají možnosti, jakým způsobem zvlášť třeba mladé rodiny přivést do Českého Krumlova tak, aby tady žili. Jak se ta situace mění v čase, co se týká bytové výstavby? Existují určité lokality, které jsou vytipované, existují určité už základní studie. Za 2 roky už se tady člověk bude cítit tak, že budou přicházet noví obyvatelé Českého Krumlova do nových lokalit, kde se bude bydlet. Jak to vypadá s bytovou výstavbou? Tak vy jste v podstatě už nastínil, že nějaké ty představy už jsou jako zkonkretizovány ve formě, že se zpracovala nějaké studie. Samozřejmě Krumlov má omezené možnosti tím, že v podstatě to město je situováno, jo, do údolí řeky. Ty možnosti jsou velmi omezené. Asi nejaktuálnější je ta lokalita bývalých kasáren, Třešňovka, Vespolí a tak dále. Samozřejmě ta kasárna, ta nám jako dávají zabrat z hlediska jako i pohledu veřejnosti čím dál více, protože tam pořád se to nějakým způsobem prostě oddaluje, diskutuje, zvažuje. Jo. Ty horní parcely, ty jsou taky jako dost se nabízejí v tom Vyšným, mám na mysli nahoře, v Vyšním osadě. Víte, on ten, podle mého názoru, ty možnosti, perspektivní možnosti Krumlova jsou velmi omezené. Ve vztahu ke konkrétním občanům města. Jo. Já jako opoziční zastupitel i z hlediska toho svého zaměření, takového z toho životního postoje, jsem jako v té první fázi dost vyčítal městu, že jako v tak masové míře prodávalo byty v té první fázi, prostě na těch sídlištích. Jo. To za prvé. Za druhé bych rozhodně podporoval a snažili jsme se to několikrát v minulosti, že by město mělo jít cestou, že by jsme měli hledat jako možnosti realizace nějakých malometrážních bytů, zejména pro ty mladé, aby město přímo v tom jako tu roli sehrálo pro starší lidi.
V dnešní době, jak se to vyvíjí, nejsem si jistý, jestli by, kdybychom jako se ty byty i pro třeba ty důchodce malometrážně pořizovali, jestli by to neposloužilo jenom k tomu, že by těm svým potomkům uvolnili byty na pronájmní sdílení a tak dále. Je to složité. Teď tedy se zdá, že pro Krumlov aktuálně je nový hráč na trhu, developer, který by chtěl zastavit ten, jak se hezky česky říká, brownfield, ne? Na vlastně tom Itony. My jsme to jako s dost rozpornými jako prvními názory projednali, myslím, na tom prosincovém jednání. Nejsem si jist, že zrovna tahle toto je ten případ, který by měl prospět životu krumlovských občanů. Proč? Jako bydlení. Proč? Hejte se, já nejsem jeden z 23 vševědů, abych všemu rozuměl, ale ten názor snad můžu vyslovit, že nejsem si jist, jestli zrovna v této lokalitě, tak nám to bylo prezentováno, v lokalitě s velmi složitým a myslím si ne zcela domyšleným prostě dopravním propojením a návazností další prostě na ten průjezd nahoru a tak dále. V lokalitě, která je v podstatě z poloviny trvale zastíněná, ty objekty jsou dost stísněný, je tam i příbuznost dalších prostě provozních nějakých sousedství objektů a tak dále. Jestli je to to pravé ořechové, kde by, já už ne, ale vy, vaše děti, chtěli žít, prostě prožívat svůj život jako občané města, obávám se, že to může sloužit v tom současném trendu pro víkendové ubytování, pro podnikání v turismu a tak dále. Což tu situaci naopak v tom Krumlově spíš zkomplikuje, jo, těmi častými nájezdy lidí a tohle, a nevyřeší to nic to, z hlediska toho. To, co my cítíme v Krumlově, že by spíš se mělo dělat pro stabilizaci žijících, bydlících občanů. Ale říkám, to je můj názor prvotní, je to věc, která je nějaký v diskuzi, prostě, takže uvidíme. Obecně mi tam vadí hlavně ten časový pohled, že všechno trvá hrozně dlouho. Na druhou stranu jsem si vědomý toho, že jinak to funguje třeba v komerčních firmách, kdy si pan ředitel nebo majitel bouchne do stolu a je to tak. A potom samozřejmě na úřadě typu Českého Krumlova a samozřejmě v zastupitelstvech, radách a podobně, kde ta věc je trošku složitější a existují tam určité schvalovací principy. Jaký by byl recept na to, aby se tyhle ty věci všechny posunuly dále, a to znamená, aby všechno probíhalo rychleji a aby některé ty věci, o kterých jste trošičku naznačoval, že jsou neprůhledné, že si vlastně koalice dělá, co chce, jenom tím, že má podepsanou koaliční smlouvu a přesto nejede vlak, vy se k moc informacím nedostanete, tak jak tyto věci normalizovat, řekněme? No, tak já bych to ani nenormalizoval, ale nějak bych to uvedl do souladu s veřejným zájmem, jako. Tenhle termín spíš bych jako použil. Víte, v první řadě veřejná kontrola. Ono to začíná tak jako nevinně, že v podstatě byla sestavena po volbách koalice a začaly se ustavovat ty pomocné orgány, komise a tak dále. Bylo dost složitý vůbec systém jako s výběru a schvalování těch kandidátů, protože koalice jednoznačně řekla ústy svých představitelů, my jsme vyhráli volby, my se chápeme ty odpovědnosti, takže my o všem budeme rozhodovat a my si taky řekneme, koho a kam pustíme. Jo? Tak to je první moment. Víte, takže a ono to takhle probíhá skutečně a ono to probíhá na různých takových těch dílčích hřištích fungování té městské samosprávy. To je otázka, jak to funguje v zastupitelstvu, jak to funguje v řízených společnostích, jo? Jak to funguje i v těch pomocných orgánech. Já taková ta historická reminiscence, víte, v té dost složité historii sovětské moci rozhodovali o všech těch zásadních věcech a i neblahých v každé obci, v každém regionu, takzvané velké trojky. Za čínské kulturní revoluce, to byla banda 4 známá, ne? To se tak jako tohle v Číně, jak tohle. No a u nás v podstatě jsou to pořád stejní lidi a jejich pár a je to v podstatě jádro rady města. To je rada města, věci připravuje. V radě města jsou dva zaměstnanci města. A pak uvolnění funkcionáři, ne? Jo? Rada města je ve všech orgánech řízených společností. Rada města teďka v případě destinační společnosti se posunuje dále, jako zase hraje tu roli podle mého názoru v odklonu rozhodování a řízení procesu prostě toho
turismu a tak dále, přesunuje prostřednictvím svých teda čelních radních do nějaké společnosti, kde už jsou zase, jo, je to dál prostě od toho, co by měli podle mě ovlivňovat ty zastupitelstvo jako celek, kde bychom měli ty věci diskutovat, radit se a tak dále. Řadě z nás to dělalo problém prostě vůbec tohle pochopit, ten smysl toho, jenom jako bylo to taky částečně zdůvodňované, třeba konkrétně tady sněhací společnost i v té argumentaci, že už jsme prostě poslední bílé místo na mapě, prostě to je, jo, to je systemizace v rámci republiky a tak dále, ale nepřesvědčí argumenty, ale hlavně nám na tom vadí to, že to, co vy jste se mě ptal jako na začátku, že ty věci nejsou diskutovány a není připuštěna veřejná kontrola. Jako jo. Jo, říkejte si, co chcete, ale bude to stejně podle nás, že my už jsme to takhle rozhodli, my už jsme to takhle připravili. Smyslem opozice nebo úkolem opozice je v podstatě být takovým tím hlídacím psem, jak se to říká v novinařině, tím kontrolorem, který bude samozřejmě dohlížet na to vedení, na ty koalice, na to, jak se vlastně jak pracuje, i ve smyslu tom, že vlastně budete mít určité zastoupení ve výborech nebo v těch komisích. Ne, v komise jsou samozřejmě poradním orgánem rady města, ale v kontrolním výboru nebo finančním výboru a podobně. Máte tam to zastoupení? Máte tu kontrolu? Máte ty informace? Minimálně hledě se, včera to bylo předmětem jednání nebo diskuze na zastupitelstvu, několik těch komisí nebo tohle v podstatě nepracují, včetně kontrolního výboru, jo, ani nebyly postavený prostě. Takže tam je, že je to takový to obecné rozladění, jako jo, tak samozřejmě ti, co by to měli ze strany koalice, ta nemá zájem na tom, aby to nějak jako, proč by to měli nějak jako, jo, v tom by měli nějaké aktivity, tohle ne. A opozice je trošku jako z tohohle rozčarovaná, rozladěná, tak ne, ale jenom se ještě vrátím, hlídejte se, mě jde hlídací pes, ale jako ne v negativním smyslu, jako jo. Aby jsme byli vtahováni už do přípravy, aby bylo, pojďte mezi nás, pojďte, řekněme si společně, jaký máme na to názor, než to začneme psát na papír, než to začneme do těch tabulek krásných prostě tohle, a ne, že vám to pak přerodíme prostě na tom zastupitelstvu, vypovídejte se a pak to, my to odmávneme, my na to hlasy máme. Takhle si myslím, že se politika pro občany nemá dělat. Jako, to je moje stanovisko. Všiml jsem si, že v poslední době odešla, byly asi tři zastupitelé z městského zastupitelstva, rezignovali z vlastních třeba osobních důvodů. Vidíte v tom taky určitý lakmusový papírek toho, jak to funguje? To znamená, že mohli být nejenom jako občané, ale i jako zastupitelé trošku rozladěni tím, že ta situace není úplně tak růžová. Jak by to v těch zastupitelstvech občas mohlo být? Tak já samozřejmě nemůžu hovořit za ně. Vždycky nějaký ten oficiální důvod, zdravotní důvody a rodinné důvody a osobní se vždycky jako nějaké uvede. Ale řekl bych z těch utržkovitých diskuzí občas, co si takhle proudíme, protože samozřejmě jsme tam většinou takové lidi dost si blízcí generačně nebo prostě se známe z Krumlova, tak jako v řadě případů jako se dostává ke mně určité rozladění z toho, řekl bych, chladného mechanismu fungování té městské samosprávy, konkrétně do zastupitelstva. A ty konkrétní důvody těžko můžu jako uvést. No. Sám nejste nějak znechucen do té míry, že byste se po těch letech, které už v zastupitelstvu sedíte, rozhodl, že byste zastupitelský mandát nevykonával. Pořád vás to nějakým způsobem naplňuje. Co vás vlastně na té práci baví? No tak, musím učinit závazné prohlášení, které určitě bude překvapivé. Hezky tu otázku jste takhle položil. Lidi se mě často ptají, ty prosím tě, proč tam vůbec ještě chodíš? K čemu je to dobrý, hele? Není ti z toho jako i kolikrát zle, prostě tam, že tam takovouhle roli hrajete a tak dále a tak dále. Říkám, ne. Já jsem důchodce jako v pokročilém věku. Mě zajímá, mě to jako politika v tom větším nebo menším rozsahu mě zajímala vždycky. Já jsem se v tom pohyboval. Já se rád potkávám lidi, rád sedu, zajímám se o městské dění. Rád jako ty informace získám, považuje za takový doplněk, nezbytný doplněk zdravého životního stylu, který se snažím uplatňovat, takže proč ne? Mě to baví. Hejte se, já ty lidi znám v nejrůznějších životních situacích, z mladých let, ne, z různých pozic, prostě co, kde, kdy dělali, jak se vyjadřili, jak se chovali. Tak je to dobrý takový ten kaleidoskop pořád si doplňovat a rozšiřovat. A jako musím říct, že u mě žádné zásadní rozladění se nedostavuje. Já ty věci beru tak, jak jsou. Chápu tu realitu,
tu realitu současnou toho našeho malého krumlovského politického nebo samosprávného rybníčku. Takže řadě věcí se nedivím, naopak to svým novým některým kolegům prostě i vysvětluji, rozmluvám jim to jejich rozčarování, ale osobně jako žádný, jako nemám z toho žádný osobně jako špatný dojem. Zeptám se vás teď ne úplně jako politika, to znamená, ta otázka by neměla být politická, ale jako občana Českého Krumlova. Co vás v Krumlově nejvíce trápí? Tak zase překvapivě, mohl bych tady jako vykřiknout pár témat, jako dopravní jako obslužnost, to vůbec město, ne jak se, kde, co, jako tohle. Ale opravdu, pokud se nebudeme bavit o detailních problémech těch jednotlivých městských částí, mě netrápí nic. Já žiju v krásném městě, v hezkém prostředí, jsem spokojený se svým životem v Krumlově, který nabízí, Krumlov nabízí škálu od, já nevím, od sportovního, kulturního, občanského vyžití, je věcí každého, tak jako mě, jako co si z toho uzobne, ale jako vyloženě stavět se ke svému životu v Krumlově, že bych se tu s něčím trápil, nemůžu říct. Jako. I ta politika je součástí prostě života, jak si hold usteleme a nám ustelou vždycky občané svými hlásky, tak svými hlasy, ne? Navolili to takhle, tak to občané, a to vám říkám nějak se zlomyslností, tak to takhle máte prostě. O Českém Krumlově se mluví jako o městě kultury. Já věřím tomu, že i o městě sportu třeba. Když se řekne Český Krumlov město pro rodinný život, budete s tím souhlasit? Tak z větší části ano. Z větší části ano. To zase, hejte se, já nejsem žádný škarohlíd, jako prostě nebudu jako z pozice opozičního zastupitele. Hejte se, tak když to vemu jenom tak, jo. Školy tady máme, kvalitní školství tady máme, město se chová opravdu mateřsky k tomu úseku škol, co má na starosti, fungující, to tu máme. Sportovní vyžití, samozřejmě je to nějak navrstvený těma letama, co se jako, jo, prostě v těch jednotlivých areálech, prostě kam jsme se dostali na nějakou úroveň, co, jak každý to má, ale to sportovní vyžití tady je. Město se snaží tomu uměrně svým možnostem. Máme blízko do přírody, ne? Dopravní propojenost na Budějovice, to, že ne. Hele, nemůžeme si naříkat a kdykoliv vyjedeme ven, samozřejmě najdeme tam řadu námětů, co by se dalo u nás dělat lépe, ale rádi se do Krumlova vracíme. Myslím si, že to je opravdu dobré místo pro rodinný život. Pane Šandero, já vám velice děkuji za rozhovor a budu se těšit zase na setkání někdy příště, třeba před našimi kamerami nebo jinde. Děkuji za pozvání ještě jednou. A našim divákům přeji hezký den.